Krásný den, milí diváci, plní energie a světla, protože já tady ve studiu vítám Štěpána Víta Ouředníka. Ahoj Štěpáne, buď u nás vítám. Ahoj, moc děkuju za pozvání. Vít, to je moc hezký jméno. My jsme se tady spolu naposled sešli před 3 lety a ty jsi nám představil svůj poslední produkt, to byly disky, úžasné věci. No a po 3 letech si přijel s takhle bezvadnou novou technologií, kterou teda si stvárnil do koule, o té technologii se, nebo všechno, co to přináší a k čemu to je dobré, se za chvilku dozvíme. Jenom jsem chtěla říct, že vlastně tvé výrobky nebo tvé vynálezy se jmenují Alkivan a že si procestoval už půl světa. V Americe si své produkty vyvíjel a prodával, protože o to byl velký zájem, ve Skandinávii též a tak dále, tak dále. Tak já jsem ti trošku udělala takovou předehru a pustíme se do toho, jak jsi přišel vůbec k tomu vyrábět teď skleněné koule místo těch disků krásných, které jsi vyráběl dříve a co nám to všechno přináší. Moc děkuju za pozvání a na začátek bych také rád poděkoval vašim divákům a divačkám, kteří nás podpořili s našimi minulými produkty. Je pravda, že tyto současné produkty jsou trošku jinak zaměřené, než byly minulé disky. Ty sloužily za účelem biomagnetizování biopole každého živého organismu. A nyní jsme pokročili na fotonovou energii, což je možná pro leckteré diváky a divačky nový, zcela nový pojem. Je to, přiznám se, novinka, aspoň co se týká toho způsobu, že je to převedeno do hmoty. Protože existuje takzvaný fotonový pás a vlastně naše produkty jsou anténou pro energii o vysoké vibraci a přinášejí ji sem na planetu Zemi, aby se nám tady lépe dařilo a aby jsme se cítili lépe. No já si myslím, že tyto nenápadné kouličky nepřinášejí jenom energie, aby se člověk cítil lépe, ale že dokážou mnohem více. Ty jsi dokonce získal v Americe ocenění, takový certifikát. Je pravdou, že fotonová energie má vliv, a to především na krev, protože zdravá krev je základ zdravého organismu. Mm-hmm. Je velmi podstatné, aby červené krvinky, takzvané erytrocyty, nebyly zhluklé, ale aby byly okysličené a aby, jak se říká lidově, proudily. Protože v tom případě je imunita zdravá a nemoci to mají hodně těžší se prosadit, co se týká překyselení, když to řeknu, ty bakterie a plísně to mají mnohem obtížnější, aby se dostali v organismu ke slovu. Je pravdou, že naše produkty testovaly přístroji, který například používá NASA, používá je v kosmu na testování těch nejjemnějších energií i neznámých, i známých. A musím říci, že energie z našich současných produktů skleněných mají ještě vyšší vibraci, než měly právě Štěpou zmiňované disky z našich předchozích videí. To znamená lidově řečeno, že se jedná ještě o vyšší vibraci. Také jsem tady po 3 letech, mezi tím se naše firma i výrobky vyvíjely, troufám si říct, tím správným směrem. Ty jsi zmiňovala certifikát, ano, no, fotonová energie prostě má velmi pozitivní vliv na krev, jak u zvířat, tak vlastně u člověka. K tomu se pojí taková, řekněme, příhoda, protože produkty Alkivan byly prezentovány v roce 2021 ve Spojených státech amerických, a to konkrétně v Tennessee, na doktorském sympóziu, kde bylo 4 000 doktorů nebo lidí z branže. A
Víceméně kuriozní je to, že naše produkty ani nebyly na pořadu dne. To probíhalo tím způsobem, že tam byly 4 sály, v každém zhruba 1000 lidí, a byli tam významní lidé. Mluvili lidé, jako je Eric Trump, syn Donalda Trumpa, nebo Randy Jackson, což je jeden z nejmladších bratrů z 9 dětí od Michaela Jacksona. Takže tam byly poměrně, řekl bych, světově známé celebrity a lidi, a samozřejmě doktoři a lidi, kteří se zabývají i alternativní medicínou. Ale tam se stala taková věc. Naši zástupci, doktoři a vědci na americké půdě samozřejmě do Tennessee letěli, jenom mi zavolali, to už jsem byl v Čechách, že tam letí, a prostě se je letěj podívat, rozhodli se ze dne na den, a že sebou berou naši 12 cm kouli a potom set Dynamic, což je set 2 5 cm koulí. A druhý den už mi přišla fotka, protože oni samozřejmě tam dávali lidem ukázat tu technologii, ať si ji nacítí, ať si ji ušahají, co to s nima bude dělat, chtěli to taky vypozorovat. A najednou ta koule, ta 12 cm, se rozsvítila. Opravdu, je to i vidět na fotce a je tam kolem mnoho lidí. V tom sále se rozsvítila. Před sálem se rozsvítila. Právě, že se rozsvítila před sálem, a upozorňuji, že žádný podstavec s LED diodama pod ní nebyl. Prostě no, to je trošku menší než tato. Ano, to je 15. Tohle 15 cm, náš nejsilnější produkt, tak 12 cm se jmenuje. Oni ji potom nazvali akcelerátor, protože vlastně urychluje průchodem přes čtvrtou dimenzi do páté, o čemž vlastně celá transformace v současném světě je. Takže jenom abych to teda zkrátil, samozřejmě lidi se toho začali všímat, i různé celebrity, a přišla jedna slečna. To zářila zevnitř. Zářila zevnitř. Nádherně. Takže takové znamení vlastně na sebe upoutala pozornost, dá se říct. A přišla k tomu jedna slečna, která je poměrně známá influencerka, má přes 200 tisíc, jenom na YouTube nebo na Instagramu přes 200 tisíc odběratelů. A ona je silnou bojovnicí za různá lidská práva ve Spojených státech amerických. A ta si od našich zastupitelů půjčila, já ukážu, tyto 2 5 cm koule. Ano. A začala z toho cítit energii. A zavolala svoji sestru, která zastává funkci jakoby její manažerka. A dala jí je do ruky. A ona se rozbrečela. Během 10 vteřin se rozbrečela. Samozřejmě lidé znali energii, moc dobře ví proč. Začaly se spouštět různá traumata, převážně z dětství a tak dále, která jsou uložená v srdci. A ta Crystal, ta influencerka, tomu nemohla uvěřit, protože ta její sestra prostě podle ní snad v životě nepamatuje se za poslední 20 let, že by brečela. Je to prostě tvrďačka, která jí vlastně vymetá cestičku, což není úplně jednoduché, protože ona opravdu říká to, co si myslí na kameru. A tady, když to viděla, tato influencerka, tak nabídla zástupcům technologie Alkivana, že jim dá část času prezentačního ze svýho prostě času, který byl určený, aby ona prezentovala své věci. Takže naprosto neuvěřitelná věc, protože samozřejmě to bylo přenášené online do celého světa. Všichni doktoři na to koukali a tak dále. A toto video, vy jste viděli, že říkám pravdu, je zaznamenané na webových stránkách našeho amerického partnera na alkivan.org, a dole na homepage je k vidění. Vy jste viděli, že si nevymýšlím, skutečně tam je, a je to prezentované americkou doktorkou. A je jedno, jaká to je velikost, nebo to máš jenom speciální, vždycky každá ta velikost té koule nese něco jiného? Víš, jak to myslím? Jestli ty máš několik velikostí koulí, že jo? Od 15 cm až po 5 cm. Každá je na něco jiného zaměřená, anebo mají všechny stejné softwary, stejné příjmy z vesmíru, nebo jak to funguje? Otázka naprosto rozumím, takže každý náš produkt má nebo nese logo Alkivan, které je právě anténou do 7. dimenze pro tu vysokou vibraci. To je velmi podstatné. Vždycky, když se budete chtít koupit skleněnou kouli Alkivan, prosím vás, podívejte se nebo ověřte si, že nese logo Alkivan, protože to je alfou a omegou kvality
té vysoké vibrace. Máme 7 stěžejních modelů, toto je náš nejsilnější model, takzvaný master, protože, jak my říkáme, je to skutečně pro již duchovní labužníky nebo pro mistry, kteří pracují s energií dennodenně, který se tím víceméně živí. Slouží nejenom samozřejmě k harmonizaci prostoru v těch největších nemovitostech, protože se nejedná o magnetickou energii, ale o fluidum, které je schopné projít jakoukoliv hmotou. Čili jaký má zhruba rádius? Rádius přiměřeně 150 metrů. Nicméně ta energie jde pořád dál. Ono takhle je to víceméně těžko měřitelné. Například, když to srovnám s myšlenkou, myšlenka je mnohem lépe měřitelná. Říká se, že myšlenku jde změřit na 150 až na 250 metrů. Ale tato technologie, když to řeknu úplně na rovinu, víceméně vede až někam do vesmíru, do fotonového pásma, odkud tu energii sbírá. A to bych teď rád zdůraznil, což je právě rozdíl například mezi takzvanou tachyonovou energií. Protože to se také ví, že existuje ale v 5. dimenzi pole, odkud právě ta tachyonová energie je čerpaná. Ale v tom je ten rozdíl mezi 5. a 7. dimenzí. Naše technologie sahá až do 7. dimenze. Což si troufám říct, že je velmi podstatný rozdíl. Já ho teda v rychlosti zmíním. Každý z našich produktů sahá do 7. dimenze. Říká se, že 4. a 6. dimenze jsou negativní. Proto já, ne že bych nebyl optimista, ale proto si troufám říct, že přechodem do 5. dimenze nekončí všechno zlo, nekončí všechny negativní energie. Proto si troufám říct, možná právě na základě této zkušenosti, této současné události, již je planeta naše připravovaná, aby čelila i, nechci říkat útokům, ale různým silám sídlících v dimenzi 6. A na základě toho poslali nám tuto technologii, která přináší takovou vysokou vibraci fotonové energie, že prostě zlo se nemůže prosadit. Nevím, jak to říci lépe. Čili slouží jako ochrana tež. Slouží samozřejmě jako ochrana a jako čistící energie, která vyplní prostor jak v nemovitosti, tak v automobilu. A samozřejmě od toho se pak odvíjí vitalita a energetický anebo bioenergetický potenciál každého živého organismu. Nabíjí, posiluje. Ano. A převibrovává víceméně cokoliv, co je v blízkosti. Na vyšší vibraci, a my samozřejmě víme, že pokud chceme převibrovat nízkou vibraci, tak jediným způsobem, kterým to lze udělat, je převibrovat to vyšší vibrací. Stejně tak, jako vyšší karta bere, tak stejně tak vyšší energie bere. A proto nám, já jsem o tom přesvědčený, seslali k užívání tuto senzační fotonovou energii, která vynese na povrch veškeré anomálie, veškeré negativní vlivy informačních a energetických toků a pomáhá nám lépe, když to řeknu, přežít, ale hlavně rozvíjet se v našem duchovním vzestupu. Štěpáne, já mám všechny tvé výrobky moc ráda. A jestli můžu prozradit, ty arkturiánské technologie, které jsou samozřejmě tady velmi žádané, tak se v tom nezapřou. A jsou teda samozřejmě hodně díky nim, vlastně z toho tady my lidi na Zemi profitujeme. Díky těm účinkům jejich energií a jejich vývojových softwarů. Ano, viděno v tomto světle, bylo to Švédsko, kde vznikla takzvaná první Alkyone Photon Chamber, volně přeloženo fotonová komora Alkyone, na kterou přišli naši švédští členové, a nejsou to len tak ledajakcí členové. Například máme tam zastoupení paní, která byla oceněna Evropskou akademií věd a dostala prestižní stříbrnou medaili od nositele Nobelovy ceny Roberta Kocha a dostala ji za vynikající výzkum v oblasti kvantové medicíny. A mimo jiné
mimo jiné také za doplňky, které vylepšují působení mozku. Takže takové lidi máme v našem týmu a ty přišli s nápadem vytvořit fotonovou komnatu nebo komoru, která vlastně spočívá v tom, že je kolem dokola vystavěno 6 koulí Alkivan. Uprostřed je lehátko, určitě se dá dohledat na webových stránkách články, tam to je v angličtině, ale pokusíme se to i přeložit. A vlastně člověk tam přijde a po 30 až 90 minutách působení odchází zbaven různých samozřejmě negativních energií, taky to hodně působí, upravuje to vlákna, takzvané 12 vláken DNA, protože to je samozřejmě při vzestupu potřeba uvést do pohybu všechna vlákna DNA. V dnešní době už se rodí i děti, kteří mají od narození aktivní 3 DNA vlákna, a samozřejmě tento svět, než aby je ocenil, taky radši nazve pejorativním názvem autisti. Takže naopak já těmto lidem velmi fandím a držím jim palce, protože vím, když to řeknu, co se jim honí v hlavě a jak jsou ve skutečnosti šikovní a s čím přišli, jak přišli pomoct na tento svět. Mm-hmm. Ještě bych rád podotknul, že... Čili je to taková jakoby léčivá komora. Ano, kam přesně si tak. Klient lehne a zažije léčení skrze ty fotonové a jiné ještě energie. Přesně, přesně tak. Mm-hmm. Přesně tak. Oni existují takzvané medpody, české takové medicínské podložky jsou, oni existují 3 druhy. Existuje například, když to řeknu, holografická, která pracuje s kvantovou medicínou, a potom existuje regenerační, což jsou právě Alkivan koule, regenerují DNA, buňky a tak dále. A potom ještě existují, možná to někdo zná, on o tom kdysi mluvil, Donald Trump, to jsou vlastně... Medbed. Přesně tak, to vlastně reatomizuje každý atom v těle. Ovšem má to jednu nevýhodu, kterou si troufám podotknout, nebo nevýhodu, ona to není nevýhoda, ale jde o to, že... A to se týká i samozřejmě biorezonančních přístrojů. Ono, víte, když je za tou, pokud je příčinou těch problémů, nebudu říkat nemocí, tou problémou, takzvaná karma nebo příčina následek, tak samozřejmě ona se ta v uvozovkách nemoc, to utrpení, vždycky se to vrátí. To, že nějaký biorezonanční přístroj tu frekvenci odstřelí někam do vesmíru, tak to ještě neznamená, že člověk je, že se uzdravil. Ono se to většinou vrátí. A to bych rád zdůraznil, že právě tahle technologie je skvělým doplňkem k těm ostatním metodám, protože vlastně tato energie o té nejvyšší vibraci rovnou transformuje i různá uložená trauma, které jsou uložené v podvědomí převážně, že nemusí to být v hlavě, ale i v srdci, to jsme kolikrát viděli, protože srdce má taky nervové buňky, dokonce jich má přes 40 tisíc. Mimo jiné srdce je 100x více elektricky silnější než mozek a dokonce 5000x více silnější magneticky než mozek. Takže proto při afirmacích, když někdo afirmuje, tak se nemůže jenom vizualizovat a říkat furt dokola jednu větu, pak to nemá takový výsledek, protože je potřeba k tomu přidat ten pocit. Ten pocit toho, že už se to stalo, čili v přítomném čase, nebo že už to je. A potom právě na základě tohoto srdce generuje zhruba 1 až 1,5 metru kolem sebe do prostoru tu manifestaci. Mimochodem k tomu slouží tento náš produkt, to je novinka, která se jmenuje manifestátor, právě umocňují tyto elektromagnetická přání do prostoru, když to řeknu tímhle způsobem. Já si vzpomínám, když jsi dříve mýval ještě takové přívěsky, prostě měl jsi těch produktů víc, teď máš jenom koule, nebo jak to teď vypadá? Musím říci, že těch produktů máme celou řadu, ale jsou i různé velikosti. Máme 3 cm kuličky, které jsou takzvané, my to nazýváme kulička do kapsy, mm-hmm. kterou člověk může nosit sebou do auta, do tramvaje, prostě u kalhot, nebo do kabelky. Pak máme 4 cm kuličky, které jsou velmi příhodné třeba do kanceláře, protože člověk chce být chráněn i v práci, i když je pravda, že asi většina diváků tohle pořadu, nevím, jestli chodí někam do kanceláře,
Já si myslím, že k někteří lidí. Je to možný. Nebo dokonce i na úřadu. Jo. takže tam tu 4 cm kuličku si dá člověk normálně do šuplíku a má vystaráno, nikdo se nemusí ptát, co mu leží na stole, nemusí to být vůbec vidět. V čem si myslím, tak to bylo konstruovaný, že prostě, nebo navrhované, prostě bere ohledy i na ostatní lidi, nikdo se ho neptá, co tam má na stole, proč to tak, jestli to svítí, nesvítí. Potom máme samozřejmě ten set těch 5 cm kuliček, ten je velmi ještě impozantní v tom, že slouží, a ten je hlavně k meditaci taky dělaný. Že do každé ruky, do každé dlaně se veme jedna kulička a vlastně ví se, že v dlaních jsou propojeny všechny meridiány, čili energetické dráhy. To znamená převážně třeba potom hnedka to má pozitivní vliv a podporuje to funkci meridiánu o srdečníku, jo, který samozřejmě vede přes podpaží až do hlavy a zvyšuje to koncentrovanost, obnovuje paměť a různé funkce v oblasti hlavy. Takže i při meditaci to samozřejmě zasiluje účinek. Vlastně propoje se levá a pravá hemisféra. A to je velmi důležité. To je velmi důležité. No a potom ještě samozřejmě, jak jsem zmínil, tento produkt, který je novinkou manifestátor, ten se drží takovým způsobem, že muži praváci drží v pravé ruce, protože pravá složka muže praváka je elektrická, čili to je ta, která vysílá. Je to opak magnetické. Takže když manifestuje, což znamená, že právě projevuje do prostoru sám sebe nebo svoje vibrace, svoje myšlenky, tak se právě proto drží v pravé ruce, protože ono to zesiluje potom ty myšlenky, když to naopak žena, pravačka, má elektrickou levou část, takže žena by to potom držela v ruce levé. A pokud je někdo levák, tak to má v obou případech přesně naopak. Vlastně ještě bych rád zmínil jednu věc. Vždycky je nejdůležitější mít tu jednu ze tří velkých koulí. Existuje koule, jak jsem ji zmínil, tato 15 cm, ta je nejsilnější, ta harmonizuje na 150 metrů a je opravdu pro ty duchovní mistry a ty už musí vědět, co dělají. To je víceméně pro lidi, kteří jsou energeticky již očištění a jenom se posouvají výš v tom duchovním zestupu. Pak je ta 12 cm koule, která říká akcelerátor, protože zrychluje a ta pomáhá prostě detoxikovat a tak dále, očišťovat se, lifruje pryč negativní energie jednu za druhou. A potom máme, a ta je... To je určitě oblíbená a nejvíc kupovaná, ano, je nejvíc že? Kupovaná, přesně tak, velmi správně. Představit. Je nejvíc kupovaná a taky je navrhována do větších bytů, středně velkých bytů, prostě pro většinu lidí. A pak máme ještě 10 cm kouli, ta se jmenuje flow, to je z angličtiny vlastně jako plynout, že ty energie plynou, ale trošku volnějším způsobem. A to má opodstatnění, to najde v menších bytových jednotkách, nebo i třeba větších kancelářích, když má někdo sám svůj kancelář, a nebo třeba je to vhodné pro starší lidi, kterým se ty energetické víry již netočejí takovou rychlostí a chtějí lehčej pozdvihnout svůj bioenergetický potenciál. Úžasné. Prosím tě, všechny další informace lidé najdou na tvých webových stránkách, buď v češtině, anebo v internacionální. Ano, já musím říct, že naší hlavní webovou stránkou stále je alkyvan.cz, kde potom je odkaz na webové stránky našeho amerického partnera, kde je možné dočíst se bližší informace o fotonové energii a výrobcích s nimi spjatých. Štěpáne, my ti moc děkujeme a přejeme ti, ať se ti daří, ať se daří tvým výrobkům a ať se daří nám všem. Moc děkuju za pozvání, věřím, že do třetice všeho dobrého. Ano. A jenom závěrem bych teda řekl, že samozřejmě skutečnost je taková, jakou ji chceme mít, ani lepší, ani horší, ano. Záleží jenom na nás. A v tomto případě bych řekl, že pokud chceme změnit svět, musíme nejdříve změnit sami sebe. Ano, takže já děkuju. Taky děkujeme a doufám, že tady nějakou dobu ještě zůstaneš v České republice, aby jsme tě měli nablízko, že nám zase brzo neujedeš. Děkuju moc, díky. Měj se krásně, ahoj. Naschledanou.